Nová aktivita je pro dětské návštěvníky zdarma. Dílničky budou vždy obsahově zaměřené, třeba podle ročního období, svátků nebo tématických dnů, například svatého Valentýna. Protože maminky s dětmi dopoledne nemají tady moc žádné kulturní vyžití, tak tenhle kroužek vznikl, aby vlastně maminky s dětmi nás mohly navštívit, mohly si tady s dětmi něco vyrobit, aby jsme jim vlastně přiblížili i knihovnu, a aby jsme jim to tady zpestřili a zpříjemnili. Tak si vem tady vlastně srdíčko třeba a jakou chceš bavonku, růžovou, červenou nebo tu. Kroužek je po celý den otevřený od 9 do 11 a odpoledne od 1 do 5 hodin. Dětské oddělení v roce 2023 navštívili 3,5 tisíce dětí. Pro ně se od nového roku rozšířila i otevírací doba. Nově je možné oddělení pro děti navštívit dopoledne každý všední den, tedy od 9 do 11 hodin. Ašská knihovna má novinek víc. Chtěli bychom získat pro naši knihovnu 3D tiskárnu. Také s dětmi máme v plánu chodit ven do přírody za pověstmi Ašská. S dětmi vlastně navštívíme místa, kde se ty pověsti odehrávaly. A taková největší akce zatím teda na to první pololetí je pasování na čtenáře, kde vlastně jsme zahájili už v loňském roce spolupráci se Západočeským divadlem a protože se nám osvědčila, tak bychom chtěli pokračovat v tomto duchu i letos. Další novinkou budou vycházkové četby s malými dětmi, třeba v Parku historie. Nadále budou v knihovně pokračovat například oblíbené tematické besedy s místními školami a školkami, jako je Měsíc bezpečnosti nebo Den země. Program knihovna průběžně zveřejňuje na svém webu.